Takže čau lidi, zdraví vás u dalšího videa. Dneska budeme točit samozřejmě S18, která nám začala před 3 hodinama a 42 minutama, tudíž je 15:42. No a já tady mám za 17 vteřin končí questík a měl bych už snad dodělat 10. level a mohli bychom jít klikat album. Mám tadyhle nějakých 146 hobiček. Myslím si, snad doufám, že mi to do pondělka vystačí. Se o tom docela silně pochybuju, ale... Tak pojď, hlavně abych dal tady ten quest. Hraju za vara, takže je to o něco těžší. Ano, a level 10. Tak. Level 10 hotový a já jdu najít album. Ale na něj nemám. Takže ještě předtím si dám tady quest nějaký na goldy. A teď nic brát nemůžu, takže za 3 goldy by to chtělo něco. Tak já dám tady ten quest. Tak. Jo, jdeme točit to album. První hubička. Tak, tady máme. To je na výdrž, to kupovat nebudu. Druhý. Nechci moc utrácet goldy, abych měl to album. Ano, samozřejmě i lektvar. To už jsou 2 houby, 3 houbičky a pořád album nic. 4 houbičky. Tak ještě nikdy se mi nestalo, abych netrefil album na prvních 5 hub. To není možný. A konečně. Tak, už je máme tady album. Mám ještě asi 120 touhy. Tak, jinak točím to já a ještě s mým kamarádem s Nutelkou, která mi s tím bude pomáhat. Mám tady na nervy, kde bych náhodou nedal nějaký quest. Protože už jsem dneska nedal 3 úkoly a docela mě to naštvalo. Tak. Zložil jsem tady cech, jmenuje se Originals, plus to R-ko v závorce. Je nás zatím 10, všech 10 hráčů jsme tady hobaři. Takže zatím není žádný problém, jinak. Nábor do cechu je samozřejmě otevřen, ale podmínky jsou. Musíš být hobičkář, musíš je 300 touhy s Griffem. A jestli máte zájem se přijat k nám do cechu, tak mi napište tady na ten Skype, je to krubikvcz.k123. Když mi budete psát do pošty, tak já vám na to fakt neodpovím, protože bych měl hrozně zaspanou nabumovanou poštu a vůbec se v tom nedá vyznat. Tak, jinak, proč se jmenuji Krubík a ne krubikvcz.k? Tak, odpověď je snadná. Když já si tady zadám svůj klasický nick, je obsazen. Nevím, kdo to udělal, nějaký hater, no možná vím, protože mi ten dotyčný psal na Skype. Nevím, co si myslí, jako jestli, že je borec, že mi prostě sebral nick. Já se omlouvám, ale prostě, no, myslím si, že je to prostě trapný člověk, že takhle krade nicky. Jo, takže mě to je docela úplně jedno, mně se tady ten nový nick líbí. Tak, to by bylo k tomuhle. Jo, tady samozřejmě už mi přišel e-mail. No, vlastně mi to trvalo asi 2,5 hodiny, než přišel. Tak, co tady máme ve volbách, už mám vlastně všechno nastavený. Stáj. Griffy mám zatím jenom na 14 dní, protože mám samozřejmě málo hobiček. Tady mám 23 získaných přátel, takže odznak už mám samozřejmě na 12. Za to vám všem moc děkuju. Jinak, tady k mému YouTube kanálu. Už mám 2901 odběratelů, no a já bych do konce tohoto víkendu chtěl mít 3000. Já bych na to byl hrozně moc pyšnej a už teď koncem. Všem vám moc děkuju hrozně moc za podporu, za to, že se vám zřejmě teda moje videa asi líbí. Jo, tak to bude k tomu.
Moc děkuju, že mě prostě takhle podporujete. Tak, tady na té S10 za 2 minuty nám tady končí quest a já se s váma rozloučím na tu minutu a samozřejmě vy nic neuvidíte, já to jenom tadyhle pauznu. Tak, já jsem tady a za 10 vteřin nebo za 15 vteřin nám končí questík. Jože, prosím vás, lidi, nevolejte mi na Skype. Když vám nezavolám já, tak já prostě vám to nezvednu. To je prostě takový, nebudu s váma volat, moc se omlouvám, ale prostě ne. Sorry. Tak, questík dokončen a 25 goldíků. Album, ano, okamžik pravdy. A je doma. Tak, album 0,41%. Tak. A my jdeme plnit album. Tak, já si tady dám třeba pozici 1000, abych zbytečně neprohrál. Tak, teď to vypadá dobře. A album mi narostlo. Tak, 0,88%. Já bych teď hodil třeba 30 houbiček do alba. Tak, tady zde někdo voz. Tak, pojď, frére. Tak. Myslím, že mi to album padlo za nějakých 17 hub. Tak, koho si tady najdeme dál? 2578 pozice, beru to náhodně. A já si tady vezmu tady toho lukaře, protože ten má docela zaplněný věci. Ale vlastně počkat. My bychom jestli na fansajtu už je dokonce i album pomocník. Tak. Já vám ukážu, jak se to teda dělá ještě jednou. Tady zmáčknete do tady toho řádku, kliknete, zmáčknete F12, kliknete si na Network, tuším, dáte album, párkrát si tady projedete a hledáte request. Tak, jestli to bude tenhle, tento nevím. Jo, to je on. Tak, to napíšete sem a dáte vyhodnotit moje album. Pak to můžete samozřejmě zavřít. A tady už vám krásně vyjedou jména. Akorát, že ty konce to ještě moc nedá používat v těch začátcích, protože se ty věci hrozně rychle měnějí. Takže já to používat zatím nebudu. A vezmu si tady třeba vlčinec. Tak, ukaž se. Tak, album. Mi samozřejmě něco dalo. Už jde i pomocník. Tak. Pozice třeba 2598. Máme tady kouzelníka a má všech 9 věcí. Ne, nemá. Nemá 3 věci, tak na to kašlu. Tak, tady někde někdo bude. Tak, tady krásný kouzelníček. Ano, a dává mi samozřejmě maximum do alba. Tak. Tak, má trošku zmatku je s albem. Ale to je v pořádku. Tak, jdeme se podívat dál. Tady kouzelníček. Já bych teď si dal třeba tadyhle nějakého průzkumníka nebo vara. Tak, dáme si tady nějakou pozici a blouding. Tak, ten má docela všechny věci. Takže to by mohlo jít. Jo. Tak. Album pomocník hledá hůř jak já. To je klidně možný. 150 a questík, já dát ještě jak, ještě 5. Tak. Moment. Tak. Já nahodím ještě takových 5 houbiček do alba.
To už bude pro dnešek asi všechno. Tak, Lukas. Zautočit. Jo. Dejvak. Tak, ještě tadyhle. Já půjdu na jistotu, abych náhodou třeba... Nechci házet zbytečně obličky do něčeho a pak to ještě nedát. Tak, tady je takový hezký průzkumník. Ještě dvě hobičky. Kvistík is back. To podle mě není on, ale je to napodobenina, takže to je jasný. Tak další a ještě jednu hodím do alba. Tak a já si dám tady kvestíka a to už bude asi dnes pro dnešek všechno. Nebo nevím, jestli pro dnešek, ale pro tuto chvíli všechno. Já se s váma loučím a děkuji, že jste se podívali na tato video. A těším se zase třeba na zítřek nebo na pozítřek. Takže se s váma loučím a užijte si krásný start serveru 18. Čau.